Národní zemědělské muzeum Praha umístilo na své historické budově na Pražské Letné pamětní desku předválečnému předsedovi československé vlády a agrární strany Antonínu Švehlovi. Autorkou je kronikářka Prahy 15 Marie Zdeňková. Slavnostního odhalení ve čtvrtek 11. prosince 2014 v předvečer 81. výročí úmrtí státníka Antonína Švehly se zúčastnili ministr zemědělství Marian Jurečka, starosta Prahy 7 Jan Čižinský a další významní hosté. Dobré dopoledne, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás jménem Národního zemědělského muzea a Ministerstva zemědělství přivítal na této akci, která se týká odhalení pamětní desky předsedy mnoha vlád prvorepublikového Antonína Švehly. Já bych tady rád přivítal pana ministra Mariana Jurečku. Dobré dopoledne. Pod jeho záštitou se tahle akce pořádá. Pro mě je Antonín Švehla člověk, který České republice dal první verzi ústavy. Je to samozřejmě malinko sporné, ale já mám těmto věcem velký vztah a já si takovýchto aktů nesmírně vážím. Takže pro mě je to člověk, který vlastně se na té první ústavě významně podílel. Takže ten portrét Antonína Švehly, jeho autorkou je Marie Zdeňková, takže vás tady také vítám. Takovouto pamětní desku Antonínu Švehlovi na této budově dlužíme, protože není mnoho velkých osobností, kteří by vzešli ze zemědělství a tak výrazným způsobem se zapsali do společenského, politického života a především do dějin Československa a České republiky, jako je právě Antonín Švehla. Já si myslím, že ten jeho životní příběh je stále pořád i také hodně inspirující, protože člověk, který byl to syn velkostatkáře tady z Hostivaře, člověk, který se potom musel logicky začít starat a převzít odpovědnost za hospodářství, ale nezůstal jen u toho. Dokázal také, řekněme, nezapomínat na to, že je důležité starat se o záležitost věci veřejných, že je potřeba vstoupit do politického prostoru v té době, řekněme, končícího Rakouska-Uherska a do kdy vznikla Česká potažmo Československá republika. Dokázal se tehdy výrazně do těch událostí sám zasadit, dokázal sjednotit řekněme, zemědělskou veřejnost, která byla i tehdy svým způsobem roztříštěná, protože tam byly řekněme, zájmy těch malých, drobných zemědělců a už i v tu dobu velkých statků, velkostatkářů. A on v rámci agrární strany se snažil dokázat vyvážit tady tyto jednotlivé zájmy, aby měli šanci rozvíjet se všechny formy hospodaření i v té rýší době. Ono to má paralelu i s dnešního Antonín Švehla prostě, který byl průkopníkem vlastně budování demokracie v Československu, byl předsedou tří vlád, dokázal, řekněme, i v dobách, kdy byl poměrně hodně populární, řekněme, v rámci dobrého a rozumného kompromisu vzdát se tehdy kandidatury na úřad prezidenta, podpořil Tomáše Garrigua Masaryka, prostě ukazoval na mnoha svých životních postojích, rozhodnutí, že je to muž, který především má jako důležité, vnímá prioritní zájmy státu. Vítám tu také pana starostu Prahy 7, který teďka dovezl pana Čižinského. Jako historik, který se zabývá první republikou, tady řeknu skutečně jenom tři věty. Antonín Švehla je považován za jednoho z nejtalentovanějších politiků první republiky. A tak mu záleželo na politice, že se o něm vyprávěly anekdoty. A jedna právě z těch anekdot je, že prostě za ním přišla slečna a dala mu pusu. A on, když se jako podivil, co se to děje, tak pak teprve zjistil, že to je jeho dcera. Takže skutečně jako takovým způsobem mu záleželo na blahu státu, že až jako do těchto anekdot se to dostalo. Já bych možná ještě chtěl poděkovat panu řediteli, ale i lidem, kteří dlouhodobě usilovali o to, aby zde ta pamětní deska byla, že si vážím toho jejich úsilí, které vyvinuli pro to, aby se to podařilo zrealizovat, takže děkuji.